Málo. Málo plynu a málo hozený. Ale vidíš, něco to vydrží. Jako ten start nešetři. To se fakt jako hoď spíš víc, klidně trochu. Jako hoď ho vodorovně, ale víc. Když ho hodíš a hlavně nejhorší, hnedka při prvním šáhnutí na výškovku nedej moc. Jinak ti ztratí rychlost a spadne ti na čumák. V klidu. Stáni si plyn možná trošku, tak na třetinu. Teď nevím, kde lítáš, kurňa, tamhle.